Možná právě přemýšlíte, kde se nacházíme. Tak jsme v Říčanech, městě na jihovýchodním předměstí Prahy s více než 16 000 obyvateli, rozděleném do 8 čtvrtí. Nejlépe se sem dostanete vlakem z Prahy hlavního nádraží, Vršovic, Zahradního města nebo Hostivaře a doplněk tvoří i autobusy z Hájů, Depa Hostivař nebo Černého mostu. Jako většina podobných měst, i Říčany měli svou vlastní linku MHD. Měla číslo 1 a vedla od ČSAD dnešní Volkrovy do zastávky Olivovna. V roce 2000 byla integrována do systému PIT pod číslem 499 a spoluokružněna. Od roku 2003 pak byla prodloužena do průmyslové zóny Černokostelecká. Nicméně v roce 2009 došlo k jejímu zrušení a převedení pod příměstské linky PIT 385, 428 a 469. Nikdo v té době netušil, že by zdejší městská hromadná doprava mohla být obnovena. K tomu došlo celkem překvapivě v roce 2018. Takže se nyní přesuneme z tohoto parkoviště v místě bývalé autobusové zastávky u nádraží podívat se do hromadné dopravy. Byly zavedeny 3 denní a 3 školní linky s čísly 1, 2, 3 a S1, S2, S3, ke kterým v následujících letech přibyly ještě linky 7 a 8. Všechny jezdí výhradně v pracovní dny, kromě linky 8, která je v provozu, výhradně v sobotu. Přeprava je na rozdíl od svého předchůdce pro všechny cestující zdarma. Nyní si pojďme představit jednotlivé linky podrobněji. Začněme linkou 1, též označovanou jako žlutá. Začíná na okraji Říčan, ve Strašíně, odtud dále pokračuje kolem Olivovy léčebny, domov seniorů pod Kavčí skálou, vlakového nádraží a přírodního koupaliště Marvánek do zastávky Oáza v blízkosti stejnojmenné sportovní haly s penzionem. Její interval je proměnlivý, od 1 hodiny až po 2. Linka nesoucí číslo 2 a červenou barvu zajišťuje spojení nové vilové čtvrti Pastelkova s nemocnicí a přestupním bodem na náměstí, odkud některé spoje pokračují dále jako linka 7 do zahrádkářské kolonie Srnčí. Linka jezdí ve stejném intervalu jako jednička. Číslo 3 nese linka označená modrou barvou s nejdelší trasou, obsluhující průmyslovou zónu z Děbrady na okraji města a dále vesnické čtvrti Jažlovice a Voděrátky, poté mine náměstí a zajede do Mozartovy ulice, než dorazí do další čtvrti s vesnickým charakterem jménem Pacov. Autobus tu jezdí stejně jako na předchozí dvou. Čtvrtá fialová linka 7 byla zavedena teprve nedávno v září 2020. Jejím účelem je náhrada vybraných spojů ostatních linek, které dříve zajížděly do zastávky Srnčí, čímž se jim výrazně prodloužila cestovní doba. Sedmou linkou se tak svezete z náměstí kolem vlakového nádraží právě do zahrádkářské kolonie, kde se nachází zastávka Srnčí. Interval linky je pak podobný jako v případě již zmíněné trojice. A poslední, pátá, zelená linka 8 v porovnání s ostatními vystupuje z řady. Jako jediná totiž jezdí pouze v sobotu, a to od hřbitova přes náměstí kolem domova seniorů pod Kavčí skálou na sídliště Olivovna. Také má nejkratší interval, pouhých 30 minut. Ale z jakého důvodu linka nejezdí i v neděli, nám je záhadou. Dále zbývají školní linky S1 až S3. Ty různě projíždějí městem za účelem svozu školáků z hůře obsloužených částí, například z Kavčí skály nebo Břeské, ke školám, zejména té největší u Říčanského lesa. Trasy těchto linek jsou velmi spletité a normální cestující by měl asi problém se v nich orientovat. Nicméně svůj účel plní na výbornou. Interval těchto linek je pak podobný tomu u drtivé většiny školních linek v Praze, tedy konkrétně přesně jeden spoj denně ráno ke škole. Na všech linkách jezdí nízkopodlažní minibusy Dextra, dopravce ČSAD Benešov, s kapacitou 37 míst. Ve výrazném zeleném nátěru, který je jednak odlišuje od ostatních vozidel pražské integrované dopravy a druhak propaguje bezplatnou přepravu. Když se zastavíme u té bezplatné MHD, je skvělé, že se město Říčany snaží tímto způsobem motivovat obyvatele k využití MHD na kratší vzdálenosti a nejsou tak nuceni používat auto a ucpávat místní ulice. Obyvatel přibývá a s každým domem, bytem nebo apartmánem přibyde i další alespoň jedno auto. A to se podle našeho názoru daří městu celkem sympaticky kompenzovat. Městské autobusy, které jsme viděli, vždy vezly alespoň několik cestujících. Bezplatná přeprava je sympatická i svou dotažeností oproti jiným podobným provozům. O 50 km odtud v Hořovicích na Berounsku funguje bezplatná přeprava už od roku 2007, avšak oproti té říčanské není až tak výborně organizována. Z 12 linek totiž bezplatná přeprava probíhá jen na trojici z nich, tudíž jsou vidět zmatky, kdy se cestující na nějaké jiné lince domáhají jízdy zdarma, avšak ona tu neplatí. Uvidíme, jaké další kroky podnikne město Říčany pro získání nových cestujících ve své veřejné dopravě. To bylo pro dnešní video vše. Doufáme, že se vám místní bezplatná MHD líbila
a můžeme slíbit, že to nebyl poslední regionální městský provoz, na který jsme se na Metrobusu podívali. Takže ahoj u dalšího videa.